Vítejte u nás na střelnici v Hranech. V dnešním díle si představíme pušky VAR Vraži 308 Winchester. V zásadě se jedná pořád o ty stejné zbraně, a to znamená, nebudeme to rozbírat nějak extra detailně. Co je zde podstatnou změnou, a tak je ta ráže. To znamená, díky tomu se vlastně celá ta zbraň i podstatně zvětšila. Tedy nejsou zde zaměnitelné díly s řadou 223 Remington nebo v těch klasické velikosti rámů, ale jak spodní horní rám, tak předpažbí závěrový mechanismus jsou zde větší. Firma VAR působí již 10 let na českém trhu. Jedná se o tuzemského výrobce zbraní typu AR-15 s pístovou koncepcí. Vlastně ta standardní řada Vraži 223 Remington a obdobných byla doplněna o další zbraň právě v té ráži 308 Winchester. Je to trošku samostatná řada, protože ten náboj je podstatně větší, to znamená, ty díly jsou již nezaměnitelné, zde větší spodní rám, větší horní, jiný závěr. Nicméně, co se týče toho technického řešení, tak vlastně se to nijak extra neodlišuje od té řady 223 Remington a zbraní VAR. Ve stručnosti si ukážeme, jak ta zbraň funguje, jak vypadá vevnitř, co se týče rozborky a tak dále. To znamená, klasická rozborka AR-15, vytlačíme nejprve zadní čep, nyní můžeme vlastně zbraň zlomit. Po vytlačení toho předního čepu můžeme oddělit horní a spodní rám, kde nám zůstává ten spodní rám, kde je zásobníková šachta. Ta šachta je podstatně větší než v té ráži 223. Spouštěvý mechanismus a ty ovládací prvky, ty jsou kompletně stejné jako s tou standardní řadou, včetně tlačítka vypouštění zásobníků. Stejná je i vlastně trubka pažby. Odlišný je ten buffer, který je zde kratší, tak aby to vlastně s tím dlouhým závěrem, který má delší chod, díky tomu delšímu náboji, mohlo fungovat v té klasické trubce AR-15. Ty zásobníky jsou vlastně unifikovaný pro ty AR-15 Vraži 308 Winchester. Na trhu je celá řada výrobců. Tady ke zbraní jsou dodávány zásobníky od firmy Magpul, což je nejrenovovanější výrobce zásobníků. Co se týče té horní části zbraně, tak tahem zanatovací páku výjmeme závěr. Stejně tak vděláme natahovací páku z toho rámu. Ani ta natahovací páka není vlastně stejná, je delší, díky tomu delšímu chodu závěru a delšímu hornímu rámu. U toho závěru již na první pohled je patrné, že je mnohem mohutnější. Je to vlastně tady vyřešené tak, že v té přední části má odlišný průměr od té zadní části. To je dáno tím, že se chtělo, aby vlastně ty zbraně fungovaly na klasické trubce AR-15 a tím pádem se mohly používat všechny pažby pro AR-15, tak je vlastně ta zadní část optimalizovaná pro průměr té 223 trubky nebo té standardní AR-15 trubky, zatímco ta přední část je optimalizovaná pro ten větší, mohutnější závorník, který je pro tuto ráži. Rozborka je samozřejmě stejná, to znamená po vytlačení tohoto čepu, který zajišťuje zápalník, vyjmeme zápalník, ten je zase mnohem delší. Nyní vyjmeme řídící čep rotace a závorník ze samotného nosiče. Tady je dost patrné vlastně ta masivnost té konstrukce, kdy vlastně ten závorník musel být zvětšený na větší průměr díky tomu, že
to dno té nábojnice 308 Manchester má větší průměr a do toho původního závorníku by se to v žádném případě nevlezlo. Nicméně ta funkce v těch ostatních dílů, to znamená odpružený vyhazováč, drápek vytahovače, jsou zde stejné. Tady můžeme vidět vlastně demontovaný ten drápek toho vytahovače, kdy jako vlastně buffer je zde použit jenom jako gumový segment, který odpružuje ten drápek vytahovače. Po demontáži tohoto šroubu, který nám vlastně drží předpažbí, nebo to předpažbí stahuje na tu hlavňovou matici, můžeme následně demontovat to samotné předpažbí. Takže stáhneme z té hlavňové matice. Je potřeba použít trošku dynamičtější pohyb, protože to slícování je opravdu velice precizní toho předpažbí s tou hlavňovou maticí a zároveň s tím vodítkem toho pístu, tak aby ta opakovatelnost toho upnutí předpažbí byla vždycky jako zaručená stejná. Tady se nám obnaží ten pístový mechanismus, který vlastně uděluje krátký impuls té sestavě závěru. Jak se tady můžeme ukázat, vlastně po výstřelu, kdy ten tlak plynu proběhne tou hlavní, střela mine ten plynový kanálek v hlavní, se dostane tlak plynu do toho plynového válce, který působí na píst a ten provede tenhle krátký pohyb, čímž dojde k odemčení toho závěru. Vratná spruha toho pístového mechanismu vrací píst do výchozí pozice, zatímco závěr pokračuje se trvačností do zadní polohy, vyhodí náboj a bere nový náboj z zásobníku a dojde k opětovnému zamčení vlivem tlaku a vratné spruhy toho závěru. A rozborka toho pístového mechanismu je velmi snadná. Vlastně je to obdobné jako u SA58, to znamená výjmeme nahoru tu písnici, výjmeme samotný píst. Zborka velmi jednoduchá, vložíme píst do plynového válce, přiložíme písnici, vlečeme ji do pístu, vložíme zpět předpažbí, takto vložíme zpět šroub, který utáhneme. Do horního rámu vložíme natahovací páku, sestavu závěru, do spodního rámu vložíme vratnou spruhu s bufferem, rámy přiložíme k sobě, zatlačíme přední spojovací čep, zatlačíme horní, zadní spojovací čep. Co se týče využití té zbraně nebo potenciálního využití daným zákazníkem, je v podstatě o tom, že jednak může mít zbraň s kratší hlavní, tak jak je vidět tady. Tedy je to pro někoho, kdo by chtěl mít podstatně větší výkon, než mu nabízí běžné ráže jako 7.6.2.39 nebo 2.2.3 Remington. Ta 308 ráže už je přece jenom v podstatě plnohodnotný puškový náboj. To znamená, je schopen mít velmi kompaktní zbraň, která je velmi dobře ovladatelná díky vynikající ergonomii ovládacím prvku R15 a zároveň se i docela dobře chová, jak jste mohli vidět ve videu, kdy ten zpětný ráz u této zbraně na takhle výkonný náboj je velmi zvladatelný a s tou zbraní se dá opravdu rychle a přesně střílet. A nebo naopak druhé využití je mít tu zbraň koncipovanou vlastně pro přesnou střelbu na dlouhou vzdálenost, kdy zase ta ráže 308 Winchester mě umožňuje opravdu střílet na větší vzdálenost než 223 Remington díky tomu, že mám větší energii té ráže
To znamená, lze si z toho postavit v podstatě takovouhle samonabíjecí odstřelovačku, jak můžete vidět tady, kdy ta konfigurace už je samozřejmě odlišná v tom, že má silnější a delší hlaveň. Je zde pažba, která je vlastně vhodná pro tu přesnou střelbu se stavitelnou lícnicí, bodkou a tak dále. A nějaký výkonný puškolet, který mě bude dostatečně dobře sloužit na střelbu, na tu přesnou střelbu na tu dlouhou vzdálenost. Závěrečné rezumé. Výhody zbraně. Výhodově samozřejmě vyšší výkon ve srovnání s klasickou R15. Výhodou je i velice dobré chování při střelbě, i když to srovnám s ostatními zbraněmi koncepce R15 v této ráži. Tady opravdu jako je mezi některými výrobci až jako markantní rozdíl, jak se tato zbraň jako dobře chová. To není jenom dle mého soudu, ale jako reference od řady uživatelů, který používají třeba konkurenční pušku v této ráži. Výhodou je samozřejmě, jak jsem říkal, ten výkon. V případě té sniper verze vyšší dostřel. Nevýhodou samozřejmě té zbraně je vyšší váha proti té 300 a proti té 223. Samozřejmě dražší pořizovací náklady té zbraně, ona je dražší než 223. A samozřejmě dražší provoz. 308 náboje jsou vesměs dražší než 223. Loučíme se s vámi, pokud se vám dnešní díl věnovaný puškám VR v ráži 308 Winchester líbil, můžete si k nám na střelnici se zbraní přijet zastřílet, případně si je zakoupit, budeme se na vás těšit.